Podvečerní a večerní zákoutí Prahy. To jsou nejtypičtější obrazy jednoho z nejvýznamnějších českých malířů konce 19. a začátku 20. století Jakuba Schikanedra. Jakub Schikanedr patří ke generaci umělců, kterým říkáme generace Národního divadla. Byl spolužákem Františka Ženíška, vlastně Václava Brožíka a dalších umělců. Sám se vlastně také se svým přítelem Emanuelem Krescencem Liškou podílel na výzdobě Národního divadla, ale ta jeho výzdoba tam dnes není už přítomná, protože po požáru Národního divadla byla nahrazena díly Václava Brožíka, což se údajně Schikanedra dotklo a celý život na to potom tak jako těžce vzpomínal. Jakub Schikanedr se narodil v Praze v roce 1855 a pro ty, kdo znají jeho nejslavnější díla, mohou být jeho rané obrazy překvapením. Jakub Schikanedr se ve svém raném díle věnoval takovým realistickým obrazům, jejichž hlavními hrdinkami byly to ženy opuštěné, ve stáří, zachycené v chudobě. A tato etapa potom vrcholí takovým jeho největším dochovaným plátnem Vražda v domě. Vražda v domě je opravdu impozantním dílem. Plátno má přes 2 metry na výšku a skoro 3,25 metru na šířku. K vidění je ve stálé expozici Národní galerie v pražském Veletržním paláci. Je to obraz, který Schikanedr maloval v roce 1890 pro výstavu v Berlíně. A tehdy vlastně byl ještě mladý autor, který toužil se prosadit ve světě, takže možná i ten formát a možná i ten námět toho díla volil právě ve snaze upoutat na sebe nějakou pozornost, protože ty výstavy tehdy na konci 19. století byly instalovány takovým způsobem, že ty obrazy byly těsně vedle sebe, někdy i v několika řadách nad sebou a bylo skutečně důležité upoutat pozornost návštěvníků i té umělecké kritiky. A to se Schikanedrovi podařilo. Skutečně německá dobová kritika si toho obrazu všimla. Dobová kritika řešila mimo jiné i to, jestli byla dívka na obraze opravdu zavražděna a jestli je v tom případě na obraze zachycen také její vrah. Každopádně místo, kam tenhle výjev Jakub Schikanedr umístil, bylo reálné. Šlo o dvorek v bývalém pražském židovském getu nedaleko dnešní Pařížské ulice. Na konci 19. století Jakub Schikanedr změnil náměty svých obrazů a začal zachycovat pražské uličky a zákoutí. Ale vidíme, že stále v těch jeho obrazech se objevuje postava ženy. Většinou je to postava, která je nějakým způsobem taky opuštěná, schoulená. Tušíme zatím třeba nějaký tragický osud. Tady je možná taková zvláštní souvislost vlastně i se Schikanedrovým rodinným životem, protože on vyrůstal, ta jeho rodina měla vlastně takové jako umělecké divadelní kořeny a řada těch jeho sestřenic a tet působily jako herečky, což vlastně na konci nebo v druhé polovině 19. století nebyl úplně jednoduchý život a v okamžiku, kdy těm ženám skončila ta kariéra, tak se velice často právě ocitali v těch velmi nuzných podmínkách. Z těchto míst nedaleko prvního nádvoří Pražského hradu zachytil Jakub Schikanedr jeden ze svých nejslavnějších pohledů na Prahu. Jeho obraz se jmenuje V podvečer na Hradčanech a je k vidění ve Veletržním paláci ve stálé expozici Národní galerie. Schikanedr si vypracoval takovou zcela unikátní techniku, kdy ty barevné vrstvy nanášel na ten obraz a postupně se stíral. My se vlastně při bližším detailu, při bližším pohledu na ten obraz vidíme i vlastně ty jednotlivé tahy toho štětce a tím postupným stíráním a opětovným nanášením se mu právě podařilo dosáhnout takových těch velmi jemných přechodů mezi tou architekturou a tou oblohou a to je to, co je na těch obrazech vlastně tak unikátní a vtiskuje jim tu takovou tu tajemnou magickou atmosféru. Pro Jakuba Schikanedra nebylo důležité, aby místa, která maloval, zachytil úplně přesně tak, jak v reálu vypadala. Důležitější pro něj byla atmosféra a dojem, který obraz vyvolával. Při pohledu na Schikanedrovy obrazy, na ta pochmurná zákoutí, ale i dřívější díla s názvy jako Vražda v domě, Utonulá nebo Truchlivý návrat, se nabízí otázka, jestli byl samotný život Jakuba Schikanedra podobně smutný.
Že my máme velmi málo informací o životě Jakuba Schikanedra. Nezachovala se vlastně žádná korespondence ani deníky. Jsme odkázáni vlastně na vzpomínky jeho přátel. Víme, že když studoval na Pražské akademii, tak to byl velmi vtipný, zábavný člověk, vyhledávaný společník, který si dokázal udělat legraci ze sebe i ze svých kamarádů. Když se oženil, tak se svojí manželkou narodil se jim jediný syn, který ale krátce po narození zemřel a to manželství zůstalo už bezdětné, takže to samozřejmě asi Schikanedra velice zasáhlo. A dá se říct, že potom na začátku 20. století se Schikanedr uzavřel ve svém ateliéru a stýkal se jen s velmi malým okruhem svých přátel, případně sběratelů a začal se vlastně stranit i takového toho veřejného uměleckého života, přestal veřejně vystavovat a rezignoval na všechny funkce, které měl. Takže řekla bych, že skutečně potom ten jeho život byl takový naplněný melancholií, a která se určitě odráží v těch obrazech. Ještě za svého života patřil Jakub Schikanedr mezi známé malíře. Po druhé světové válce a komunistickém puči se ale jeho dílo nehodilo tehdejší představě režimu o tom, jak má vypadat socialistické umění. Popularitě Schikanedra ovšem pomohly výstavy uspořádané Národní galerii v 70. a v 90. letech 20. století. I díky nim v současnosti Schikanedrovy obrazy patří k hitům uměleckých aukcí.